Začneme od nich na trati a v pořádku na zpátek. Tak máme rekurce. ...66, KTM 354, tak jezdec VTE, Benešov AČR Army Team, domácí Jirka Pošík. Je syn bývalého výborného soutěžáka. Mistr světa ve freestyle motocrossu. Rodák z nedaleký Vlašimi, Libor Podmol. Startovní číslo 80 má Petr Křivánek na Husaberku 394. A s startovním číslem 57 pojede Martin Michna na KTM 354. Pade, tak se mu mluvám. Kluci, ať vám to jede. Pro Libora je to, myslím, úplně... A startovní číslo 188, Jakub Horák, KBS, Luanka, Unhoš, Husaberk. 6 má Frank Hensdorf, německý závodník na stroji KTM 534, říkám to dobře, bude to tak. A startovní číslo 108 má Petr Žižka, KBS Team Unhoš, KTM 302. Hodně štěstí, kluci, ať vám to jede. Ček Enduro Junior Team Kolí, Husqvarna 302. S ním pojede startovní číslo 107 Robert Richter na stroji Gas Gas 302, je zde z Německa. Karle, prosím tě, jak se na to těšíš? No tak když včera začalo pršet, tak úplně výborně, no. Jako hodně se na to těšíš? No tak tady je krásná soutěž, tak se chci svíst, chci si to užít, ale samozřejmě jak začalo pršet, tak to bude těžký, no tak uvidíme, no snad to dojedu. Bude to v pohodě. Tak startujeme. Ale hodně štěstí. Region Racing Team KTM 254. Zároveň pojede startovní číslo 3. Patrik Markvart, Solarco Czech Enduro Team Kolín KTM 125. Na terence. Budeme se pak podívat na terence. Třetí do party bude startovní číslo 22 Marek Borák, ENC Racing CZ KTM 125. Já prozradím, že Vítěz s Patrikem pojedou na Českou republiku. Je tam rozhodnutí. Gas Gas 254, startovní číslo 21, má Jirka Hádek, Motosport Moskov KTM 125 Vulta a startovní číslo 38, Jakub Hroneš, SMX bonmoto.cz KTM 125 Vulta. Já prozradím, že Jirka s Kubou spolu jeli na 6 dní v Německu, tvořili klubový tým Solarka. Vedli si velice dobře, Kubovi je 16 let, Jirkovi je 17, jestli se nepletu, a myslím si, že když budou takhle pokračovat, tak mají nakročí do nějaký slibný kariéře v enduru. Yeah.
Pak ti vás, nechá, tak bych pohodl, nejde, už ani nekoplejte, nejde, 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 nejde